K 12. říjnu pro vás Dačická televize nachystala novinky, zajímavosti i pozvánky. Dačické zprávy začínají a já vás ráda provedu. Další komunální volby máme za sebou. V následující reportáži vám přineseme nejen výsledky hlasování v Dačicích, ale také stručný rozhovor se starostou Karlem Mackou. K volebním urnám tentokrát v Dačicích dorazilo přes 50% voličů. Nejvíc hlasů získala KDU-ČSL v čele se starostou Karlem Mackou. Strana obsadila 8 mandátů. 4 mandáty získala ODS, o jeden méně má Moravské zemské hnutí a také ANO 2011. KSČM získala mandáty 2. Po jednom pak obsadili Nezávislí, Změna pro Dačice a ČSSD. A teď pro vás máme stručný rozhovor se starostou Dačic Karlem Mackou. Pane starosto, máme za sebou volby, my vám samozřejmě blahopřejeme. A řekněte, co teď bude následovat? Už jsou jednání, nejsou jednání, co teď děláte? Tak já děkuji za gratulaci především. Začínají probíhat jednání. Protože vždycky po volbách je potřeba se podívat, s kým můžeme spolupracovat, s kým naopak třeba se spolupracovat nedá, byť my bychom chtěli oslovit všechny, kdo chtějí pro Dačice pracovat, ale může se stát, že se s některými neshodneme, nebo oni se naopak neshodnou s námi. Takže jednání o podobě budoucí radnice teď začínají. Máte už konkrétnější obrysy, víte, s kým byste chtěli jít do koalice, prozradíte, neprozradíte? Tak my určitě začneme s našimi bývalými nebo tradičními partnery, takže určitě oslovíme ODS, určitě oslovíme nějakým způsobem ANO, ale jak jsem říkal, chceme oslovit postupně všechny a aspoň si říct, jako kdo má představu o fungování města. Nějaké resty z minulého období, které třeba teď se budou řešit, jsou a jaké novinky chystáte pro město, pro místní obyvatele? Tak resty určitě máme, i když bych řekl, že ne úplně naší vinou, ale třeba se nám nepodařilo sehnat dodavatele na rekonstrukci ulice Zalávkami, takže tu chystáme na jaro hned. Pak jsme nesehnali dodavatele přístavby městské knihovny, takže to je další věc, kterou bychom chtěli zrealizovat hned někdy po novém roce nebo v průběhu příštího roku. No a novinky, já si myslím, že budeme teprve hledat shodu na našich programech a na čem se dohodneme, tak chceme zrealizovat. Já myslím, že zatím jsme se vždycky dokázali dohodnout a ta realizace podle toho i vypadá. Jak jednání na radnici dopadne a jaké bude složení nové koalice, bychom se měli dozvědět v průběhu několika dní. Z Dačic Veronika Pohanková a Petra Jahodová. V Dačické nemocnici se už po 9. odehrál den otevřených dveří. Prohlédnout si, co v nemocnici je nového, si přišli jak obyvatelé Dačic, tak i bývalí zaměstnanci. Nemocnice opravila třeba denní místnosti pro personál a pacienti budou mít nové elektricky polohovatelné postele. Nemocničními chodbami zájemce provázela přímo ředitelka nemocnice Miroslava Člubková. Dveře pro veřejnost nemocnice otevírá pravidelně každý rok, už po 9. Kromě jiného mohli lidé vidět prostory a přístroje, na kterých probíhá fyzioterapie. Zúčastnění se také dozvěděli, co je v nemocnici za uplynulý rok nového. Za ten letošní rok jsme opravili denní místnosti na obou dvou stanicích pro naše zaměstnance, to je denní místnosti pro sestřičky a sanitáře, protože oni taky potřebují mít nějaké zázemí na tom oddělení, nejsme jenom pro pacienty. Snažíme se rekonstruovat topné zařízení. Viděli jste sami, že v současné době probíhá stavba dvou místností a sociálního zázemí pro lékaře lékařské pohotovostní služby, aby nemuseli přecházet celý areál. Do konce roku ještě plánuje nemocnice koupit 30 elektricky polohovatelných postelí na rehabilitační oddělení. Spolu se dnem otevřených dveří nemocnice pravidelně pořádá i setkání současných a bývalých zaměstnanců a sešli se i letos. Nejsem z Dačic, ale 15 let jsem tady prožila krásný léta, mladý, bylo to hezky. A po jaké době jste se sem třeba vrátila, co tomu říkáte, jak to vypadá teď ta nemocnice? No, jezdím sem tak zhruba jednou do roka a jsem úplně u vytržení. Je to všechno úplně něco novýho a připadám si tady jako v cizím. Něco ještě zůstává, něco si pamatuju. S Dačickou nemocnicí máme to, že jsme Dačičáci, no a prohlídka se nám moc líbila. A znáte to i jako osobně, že sem třeba docházíte na nějakou rehabilitaci nebo docházel, nebo zatím jenom takhle jako host? Zatím jako host.
Tak jsem rád. Dačická nemocnice má k dispozici kromě 5 ambulancí, kde je alergologie, rentgen, interna nebo fyzioterapie, také lůžkovou část. Pacientům tu slouží 56 lůžek léčebny dlouhodobě nemocných. Přičemž na 30 lůžkách se specializujeme na zvýšenou rehabilitaci, kdy přijímáme hlavně pacienty po endoprotézách kolení, kyčelních kloubů nebo po velkých politraumatech, po bouračkách a podobně a snažíme se je maximálně rehabilitovat a opět vrátit do běžného života. K tomu ještě nemocnice poskytuje 8 takzvaně sociálních lůžek. Klienty má rehabilitační oddělení ze širokého okolí a o lůžka je velký zájem. Do budoucna nemocnice plánuje zlepšit zázemí i pro lékaře. Pro stabilizaci našich lékařek bychom rádi jeden byt rekonstruovali a do budoucna bychom rádi tu patologickou budovu, vlastně, která nevyhovuje stávajícím parametrům, zbourali a postavili tam, když tak pro ně byt, protože byty nemáme. Pro pacienty má zase nemocnice v plánu postupně vyměnit všechny postele za moderní, pohodlnější, elektricky polohovatelná lůžka. Z Dačic Eliška Čermáková a Petra Jahodová. Obyvatelé Dačic zasednou u kulatého stolu. Setkání pod hlavičkou zdravého města bude tentokrát už ve čtvrtek. Se zástupci radnice i s experty na problematiku bude veřejnost mluvit o problémech sucha, vody a lesů v naší krajině. Já bych chtěla za zdravé město Dačice pozvat všechny občany Dačic i místních částí na tento kulatý stůl podzimní, který se bude konat 18. října od 17 hodin v kulturním domě Beseda a v hlavním sále. Tento kulatý stůl se týká životního prostředí, téma je klimatické změny na Dačicku. Týká se to hlavně sucha, nedostatku vody v Dačicích a okolí a potom kůrovcové kalamity, která nás velmi trápí vlastně vysycháním smrkových lesů nebo jehličnatých lesů. Celou akci bude provázet doktor Jan Pokorný, který je ze společnosti Enky. Je to vlastně ředitel této společnosti Enky Střeboně a tato společnost se zabývá výzkumem v oborech životního prostředí. Dále se tohoto kulatého stolu zúčastní inženýr Kamil Kupec, který nám něco řekne o lesích, o kůrovcové kalamitě. A dále se zúčastní vedení města a potom odborníci z našeho referátu životního prostředí. Takže já doufám, že občané Dačic a místních částí přijdou, protože tato problematika nás zde velice trápí a všichni jsou velmi srdečně za zdravé město zváni. Další tip teď hlavně pro všechny, kteří přemýšlí o vzdělání na místním odborném učilišti zemědělském a služeb. Den otevřených dveří tu veřejnosti představí všechny učňovské obory už v pátek. Rád bych pozval širokou veřejnost, zvláště pak žáky 9. tříd s rodiči na náš tradiční den otevřených dveří, který se bude konat 19. října, je to pátek, a tradičně od 8 do 16 hodin. Při tomto, my mu říkáme velký den otevřených dveří nebo hlavní den otevřených dveří, bude možno zhlédnout zase tradiční výstavy, především výstavu nové zemědělské techniky, dále pak mini autosalon, kde bude letos vystavováno pravděpodobně nejvíce vozů v historii zatím tohoto mini autosalonu. Výstava, tradiční výstava zahrádkářských výpěstků opět proběhne na domově mládeže a samozřejmě tento den bude zaměřen i na to, aby zájemci o budoucí studium u nás mohli získat veškeré informace a proběhnout nebo prohlédnout si za plného provozu celou školu a všechny prostory, kde vlastně probíhá jak teoretická výuka, tak odborný výcvik. Burza středních škol si v Jindřichově Hradci ze svých 20 ročníků vybudovala jméno. Pořádající hospodářská komora musí v posledních letech dokonce odmítat zájemce kvůli kapacitě. Mezi pravidelnými účastníky ale nikdy nechybí střední školy z Dačic. Nabídka zdejších učňovských i maturitních oborů lákala nové studenty v prostorách fakulty managementu ve čtvrtek 4. října. Bušení do kovadlin přímo před vchodem do fakulty, simulátor kácení stromů nebo kadeřnický koutek a módní přehlídky uvnitř školy. To všechno a mnohem víc čekalo na deváťáky při Jindřichohradecké burze škol. Prezentaci maturitních i učňovských oborů zařídila nejen pro končící ročníky hospodářská komora. Zájemci se hrnuli po celý den.
Ten zájem ze strany jak žáků, tak rodičů je poměrně dost velký a musím říct, že zase ten zájem ze strany rodičů díky reklamě a podpory ze strany České hospodářské komory je větší a větší a už i v dopoledních hodinách dnes tady bylo spoustu rodičů, které doprovodili své děti. Výchovní poradci chodí sem s celýma ročníkama, většinou se jedná o deváťáky, kteří již vychází, někdy jsou ty osmé třídy, které vlastně se připravují na to, že příští rok se budou rozhodovat, kam půjdou na jakou školu. V prostorách fakulty managementu nabízí vzdělání tradičně školy z nejširšího okolí, letos třeba až z Brna nebo ze Znojma. Víc stánků tu mají školy z Vysočiny a z našeho okresu, například z Humpolce nebo Českých Velenic. S nabídkou oborů tu žádný rok nechybí ani obě střední odborné školy z Dačic. Jsou to maturitní obory, mechanik, seřizovač a obchodník a potom učební obory, kadeřník, obráběč, kovu a truhlář. No a tady, když se podíváte, tak si u nás mohou zájemci i vyzkoušet práci na soustruhu, na frézce, pochopitelně v malém provedení. Na ochutnávku tady máme ukázku práce našich žáků, máme tady linecké pečivo a když se ptáte na poháry, tak to jsou vlastně poháry z našich úspěchů, které jsme získali při různých soutěžích a při reprezentaci školy. To byla i celostátní soutěž, kde jsme získali druhé místo v krájení a míchání salátů v minulém školním roce, nebo jsme se zúčastnili soutěží, jako je běh číšníků ve Velkém Meziříčí. Nabízíme dva gastronomické obory, obor kuchař číšník, kde teda ještě se rozděluje na obor kuchař číšník a kuchař a tříletý učební obor cukrářská výroba. Z těch technických oborů nabízíme obor opravář zemědělských strojů, automechanik, opravářské práce, zedník, zemědělec, farmář. Zatímco u některých škol odpovídali na otázky zvědavců učitelé, jinde své obory představovali současní studenti, třeba u všech škol z Jindřichova Hradce. Tady můžete vidět fyzikální jevy, konkrétně jev představující odstředivou sílu nebo fyzikální indukční jevy a otevírají se dvě čtyřleté třídy a jedna osmiletá. My jsme tady zastupujeme střední zdravotnickou školu z Jindřichova Hradce. Odevíráme teďka nový obor praktická sestra, budou teda otevřený dvě třídy po 60 studentech a u nás si tady můžete vyzkoušet resuscitaci nebo nějaké ukázky první pomoci a měříme tady krevní tlak. My jsme střední odborná škola, střední odborné učiliště Jindřichův Hradec. Máme na výběr opravdu mnoho oborů, jak učňovské obory, jako jsou kuchař, číšník, prodavač, elektrikář, zedník, klempíř, nástrojář a i maturitní obory, jako je ekonomika, provoz a informační technologie, což studuju já. Zde na stánku můžete ochutnat lívance od kuchařek, které zde studují, občerstvení, kafe, džus. Burzu škol pořádala hospodářská komora v Jindřichově Hradci letos už po 20. Jubilejní ročník se taky mohl pochlubit rekordní účastí. Dohromady se tu prezentovalo 55 škol a dalších 6 firem, které se školami spolupracují. Studentům nabízí praxe, stipendia a pracovní místa. Z Jindřichova Hradce Petra Jahodová a Ondřej Alexandr, Kronika. Do města Kostky cukru míří hardrockeři Krausberry. Místní je už můžou dobře znát. Pod betonem totiž nevystupují poprvé. Víc teď v pozvánce. Chtěli bychom vás pozvat na koncert kapely Krausberry, kterou založil Martin Kraus v roce 1984. Je to kapela hardrocková a bluesrocková. Hrajou převážně vlastní žánr. Jsou z Prahy a koncert bude 20.10., což je v sobotu, od 20 hodin. Krausberry jsou v Dačicích již po čtvrté, mnozí je určitě znáte z předešlých koncertů, a takže se můžete těšit na kvalitní zábavu. Katolický dům Dačice se připravuje na zimu. Každý, kdo se chce zbavit a nebo naopak získat sezónní oblečení nebo třeba sáňky, lyže nebo brusle, může přijít na burzu spotřebního zboží. Konat se bude už v sobotu. V katolickém domě se 20. října, což je sobota, bude konat již tradiční burza oblečení a spotřebního zboží. Bude probíhat od 9 do 12 hodin. Budeme se připravovat na zimu, takže snad bude k dostání nějaké zimní oblečení, brusle a sportovní náčiní na zimu.
Více informací a rezervaci prodejních míst můžete provést u Marcely Svobodové. Telefon 606 336 470 nebo na e-mailové adrese marcelka1177@seznam.cz. Na všechny se moc těšíme. O 100 let zpátky se vrátí Dačické muzeum a galerie. Založení Československé republiky a vše důležité, co ve městě následovalo, připomene svým návštěvníkům chystaná výstava. Tady je pozvánka na vernisáž. Chtěla bych pozvat návštěvníky na neděli 21. října. Ve 14 hodin budeme mít vernisáž výstavy, kterou jsme věnovali stému výročí založení Československa. A ta výstava není obecného rázu, ale je zaměřena především na Dačice. Chceme přiblížit návštěvníkům, co přineslo to minulé století, to jedno století pro Dačice. A to prostřednictvím dobových fotografií a potom velice bohatého našeho fondu plakátů, které některé budeme vystavovat skutečně poprvé. Takže návštěvník bude mít možnost dostat se do starých Dačic, i těch novějších, a udělat si takové povědomí, jak se ty Dačice změnily, co tu proběhlo za hlavní události, a myslím si, že ty dobové fotografie jsou vždycky takovým hezkým magnetem. Na vernisáži, vernisáž budeme mít tentokrát trošku z jiného ranku, díky tomu, že nám tady zatancují z tančírně slavonické, a to dobové tance prvorepublikové i v dobovém oblečení. Takže všechny ještě jednou zvu na tu neděli 21. října na 14 hodin do muzea. Organizátoři společenských i sportovních zážitků se můžou ještě celý měsíc hlásit na radničním odboru kultury a cestovního ruchu. Tady teď sbírají všechny akce do kulturního kalendáře na příští rok. Brožura neslouží jenom k propagaci. Její příprava pomáhá taky koordinovat termíny jednotlivých událostí. Vždycky na podzim chystá Dačická radnice nový kalendář kulturních, sportovních a společenských akcí. V tištěném materiálu bude místo na všechnu zábavu, kterou v příštím roce pohostí Dačice, anebo místní části města. Nezveřejňujeme tam vlastně už akce, které jsou mimo. Výjimkou může být pouze to, když vlastně spolek, který pochází z Dačic, tu akci pořádá mimo Dačice. Výjimkou další, kterou vlastně můžu zmínit, je tradiční pouť v Kostelní Vydří, i když Kostelní Vydří je samostatná obec, ale ta pouť je tak velká a významná, že se nás tady na to stejně všichni návštěvníci i naši obyvatelé ptají, takže do toho kalendáře akcí tradičně zařazujeme. V brožuře se každoročně sejde na 200 zážitků a vedle městských akcí se tu střídají další události, pořádané soukromníky i neziskovými organizacemi. Kalendář ale neslouží jen jako přehled kulturního vyžití, pomáhá taky koordinovat termíny. Pokud se při té přípravě na opravu sejdou termíny akcí, které kolidují, tak oslovujeme ty pořadatele a hledáme jinou možnost. V minulých letech už se nám tohoto podařilo, takže jsme vlastně měli šanci jakýmsi způsobem skorigovat ty termíny, a právě proto, aby ty diváci se nemuseli rozhodovat, jestli ten jeden den půjdou na tu nebo na druhou akci, ale měli šanci vlastně navštívit všechno, co opravdu chtějí. Publicita v kalendáři je zdarma a kdo o ní stojí, musí nejpozději do 9. listopadu poslat informace o typu akce, její název, datum a místo konání. Všechno na mail kultura@dačice.cz. Kalendář pak nechá město otisknout v nákladu 3,5 tisíce kusů. Vozíme ho sebou na všechny veletry cestovního ruchu. V Jihočeském kraji velice dobře funguje výměna propagačních materiálů, takže ten náš kalendář se dostává na infocentra nejen tady v našem blízkém okolí, ale do Třeboně, do Budějovic, do Jindřichova Hradce. Potom vlastně ho máme v elektronické podobě na městském webu, který má tu velkou výhodu, že se dá průběžně aktualizovat, protože ne vždycky se dají dodržet stanovené termíny. Prostě přichází různé situace, že pořadatelé musí měnit nebo aktualizovat ty termíny, takže ten kalendář akcí na webu je pro tohleto velice šikovný. Kalendář vydává město vždycky na začátku nového roku. K dostání je zdarma na místním íčku a obyvatelé jej objeví i otištěný v lednovém a v únorovém čísle Dačického zpravodaje. Z Dačic Petra Jahodová a Ondřej Alexandr Kronika. Pro dnes je to vše. Mějte vydařenou i druhou půlku měsíce a já se budu těšit na viděnou opět někdy příště.
Už za týden převezmou dva občané Dačic slavnostní cenu města za rok 2018. Nominace z řad občanů prošly rukama radních i zastupitelů. A letos se město rozhodlo vyznamenat spisovatele Vítězslava Jindru v kategorii kultury. Autor 4 knih si cenu zasloužil hlavně za přínos v oblasti regionální literatury. Druhá cena míří do kategorie sportu a převezme ji Ladislav Říha za životní trenérskou činnost, ale i za předsedání tělovýchovné jednoty v Dačicích. Ceny města Dačice poputují mezi občany letos už po 6. A než budete moci na obrazovkách vidět to letošní předávání, můžeme si teď společně připomenout osobnosti, které cenu dostali loni. Za práci s mládeží to byl trenér juda Milan Kubeš a děkovalo se taky světově oceněnému kinologovi Martinu Kislingovi. Cenu dostal ještě Zdeněk Kulík za napsání knihy Dějiny dolních Němčic a kolektivně se ocenění dočkali i dačické mažoretky, které si v Chorvatsku urvaly titul mistryň světa. Slavnostní momenty z minulého roku se na obrazovky dačické televize vrací zrovna teď a já vám přeji pěknou podívanou. Dámy a pánové, máme před sebou první cenu. Ta bude udělena v kategorii kultura. V této kategorii získává cenu pan Zdeněk Kulík. Ale my se s tím určitě poradíme. Na zpátek vás určitě posílat nebudu. Na tuto cenu byl pan Kulík nominován za přípravu, zpracování podkladů a sepsání knihy Dějiny dolních Němčic. A to, dámy a pánové, bez nároku na jakýkoliv honorář. Tak, nyní bych poprosil vedení města, aby předali ceny panu Kulíkovi. Máme tady nádhernou skleněnou kostku cukru.
ještě nezbytná kytička od pana místostarosty. Tak, děkuji za udělení cen, já se vrátím na své místo. A pane kolegu, jestli vás můžu požádat, že bychom tady absolvovali takový krátký rozhovor. Když tak budete trošičku zavnout, abyste to dobře viděli, děkuji. Tuto cenu získáváte za přípravu, zpracování podkladů a sepsání knihy Dějiny rodných Němčic bez nároku na honorář. Mě zajímá, jak se člověk vůbec dostane k tomu, že se rozhodne napsat knihu. Já osobně, když nevím, co mám dělat, tak si dám skleničku vína, ale rozhodně to není v té fázi, že bych psal knihu, takže jestli mi to prostě můžete vysvětlit. Tak to nebylo záležitostí okamžitého rozhodnutí. V podstatě kniha Dějiny dolních Němčic patří do žánru naučné literatury, je to o historii, a tomu předcházelo dlouhá léta bádání, nebo velký čas strávený v okresním archivu, v Třeboni, v oblastním archivu, dokonce v Ústavu pro studium totalitních režimů v Praze. A pokud člověk prostě pozbírá tyto informace, tyto dokumenty, tak je potom otázkou je nějakým chronologickým způsobem uspořádat, no a co lepšího, jak kniha je. Asi myslím, že ještě nikdo v historii nic lepšího nevymyslel. I kroniky, všechno je zapsáno v knihách. Pak nachází druhá etapa, prostě najít důvod, proč tu knihu vůbec vydat. Já bych použil kriminalistickou terminologii motiv. Prostě, no, takže ten motiv jsem našel v tom, že v druhé polovině 20. století v tom běhu času prostě zapomínáme často na svou historii, málo si připomínáme, není výjimkou, že ta nejmladší generace nezná ani místo narození a působení svých rodičů. A potom tady budu opakovat to známé kliše, že národ, který nezná a nepřipomíná si svou minulost a historii, je určen k záhubě, zničení, a to samé platí o tom společenství obce. Takže to byl ten druhý motiv a třetí, takový signál je ten čas, správný okamžik, kdy tu knihu vydat. A ten čas nadešel u příležitosti 650 let výročí první písemné zmínky o obci Dolní Němčice. Takže jsem se nabídl místním spolkům, že jako dar spoluobčanům bývalým, dneska jsem Dačičák, jo, takže všem přátelům obce Dolní Němčice tuto knihu zpracuji a připravím k vydání bez nároku na jakýkoliv honorář. Jednou jedinou podmínkou mojí bylo, že každá domácnost a každý rodák tu knihu dostane zadarmo. Takže tímto děkuji městu Dačice, který se výrazně podílelo prostě na zafinancování nákladů k vydání knihy a to se podařilo. Takže zároveň je to takové mé poděkování rodné obci za krásné dětství a přátelům za dlouholeté přátelství, které tam trvale udržují. Jsem členem SDA Němčice a Němčice jsou moji, dokonce spousta známých je přesvědčena, že bydlím v Němčicích, že bydlím v Dačicích. Takže děkuji. Pane Kuliku, já moc děkuji za tuto vyčerpávající odpověď a popravdě už se vůbec nedivím, že píšete knihy, protože to bylo jste na první dobrou, jak se říká, tak vyčerpávající, že opravdu se nedivím a těším se na další díl. A v tuto chvíli tady máme zcela náhodou vaši knihu. Já bych poprosil svou asistentku, jestli by za náma mohla s knihou přijít a my bychom vás rádi požádali o věnování a váš podpis do této knihy, jestli to je možné. Tak, pan Kulík si odložil.
předložit knihu, aby to věnování bylo takové, jak má být? Tomu se říká zmizet po anglicku. Tak ne, opravdu je tady. Jestli ho nevidíte, pan Kulík je tady pořád mezi námi. A to věnování bude krásné. A dlouhé. Ještě jednou moc krát děkuju, protože... Takže se podaří, můžete se vzít své ceny a děkuju za rozhovor a můžete se vrátit na své místo. Moc krát děkuju. Přítomný omluvil, že jsem jim zabral více času, ale o mě se standardně hovoří, že bývám dlouhý. Mám v kapce tři záchranný brzdy, ale mluvím se mi. Děkuju. Podaří se nám ještě fanfáru. Poprosím zvukaře, jestli by tam nešlo ještě dodatečně zařadit fanfára, protože ta první... To byla ještě druhá fanfára pro pana Kulíka. A my se dostáváme k udělení druhé ceny a ta bude udělena v kategorii sport. Dámy a pánové, cenu města Dačice za rok 2016 v kategorii sport získává pan Martin Kizlík. Já vás poprosím, jestli jste ještě zůstal na svém místě chviličku. Já vás pak ještě prosím, že jste na svém místě, já se vás pak určitě zavolám, děkuju. Na tuto cenu byl pan Kizlík nominován za dosažení výjimečných úspěchů ve sportovní kinologii, dále za získání titulů na domácích i mezinárodních soutěžích, členství v kinologickém sdružení TART, Policie České republiky, za výcvik služebních psů. Nyní mi dovolte, abych vyjmenoval aspoň některé hlavní úspěchy pana Kizlíka. V kategorii sportovní kinologie dosáhl pan Kizlík mnoha výborných výsledků a ocenění jak v České republice, tak i v mezinárodních soutěžích. Od 15 let se pan Kizlík věnoval výcviku psů v Dačickém kinologickém svazu, na vodě působil jako psovod. Reprezentoval nejen rodné město Dačice, ale i Českou republiku. Účastnil se mezinárodních mistrovství České republiky, Slovenska a mistrovství světa ve Švýcarsku. Pan Kizlík s úspěchem cvičí služební obranářské psy pro policii České republiky, vězeňskou službu, celní správu a také pro armádu České republiky. Dvakrát byl vyhlášen psovodem desetiletí a má vyznamenání za zásluhy. Několik let má pan Kizlík také svou chovnou stanici německých ovčáků. Za 35 let působení v kinologii získal pan Kizlík přes 250 pohárů, diplomu a několik desítek vrcholových zkoušek z výkonu. Tato nominace je shodou okolností navržena u příležitosti životního jubilea 50 let pana Kizlíka. A teďka ještě v krátkosti ceny. Pan Kizlík získal za svou bohatou kariéru následující ocenění. Stal se 6x mistrem České republiky SAS TART CZ, 6x se stal mezinárodním mistrem služebních psů a 5x mistrem velké ceny obranářů. Pane Kizlíku, teď přišla vaše chvíle, pojďte prosím za mnou. Ceny jsou to velké, těžké. Tak, ceny máme předány a pane Kizlíku, já si vás opět dovolím požádat o rozhovor, když tak pojďte trošičku za mnou. Máte za sebou velké úspěchy ve sportovní kinologii, můžete nám prosím přiblížit, o čem tento obor je a čeho si z těch úspěchů, které jste dostal, který jste dosáhl, vůbec nejvíc ceníte? No tak cením si těch úspěchů, hlavně kam jsem to vlastně dotáhl, že jsem se k tomu musel vlastně popracovat, jako každý psovod, když chce jít někam na vrchol, tak opravdu musí dělat proto všechno. Cvičil jsem ve dne i v noci, protože tady zahrnuje i služební kinologii, která se provádí i v noci, ten výcvik. Takže se musí trénovat ve dne i v noci. Chtěl bych poděkovat za to i rodině, která to se mu vydržela. Jo. No a nevím, všechny úspěchy, co jsem vlastně dosáhl, tak to bylo vše. Určitě.
Děkuji za tu odpověď. Další otázka. Z mého pohledu se věnujete poměrně nebezpečnému koníčku a co vím, tak se říkává, že každý pejsek, no pes, jednou za svůj život vyzkouší pánička, kdo je tam tím správným pánem, kdo je tím ucel smečky. Zajímalo by mě, jestli to i na vás vaši pejsci zkouší a případně, jestli se vám, nedej bože, něco nestalo při výcviku psů. No tak většinou každý pejsek to vyzkouší, jo, když přichází pubertě do toho roku, tak každý pes většinou chce vládnout tomu psovodovi, takže tam to člověk nesmí dovolit, takže myslím si, že každý pejsek to jednou zkusí tohle, jo, a záleží na psovodovi, jak se s tím vyrovná. Dobře, dobře, děkuji za odpověď. A poslední, třetí otázka, ta vaše sbírka medailí je neuvěřitelná. Těžkým matematickým vzorcem jsem vypočítal, že jste víceméně každý rok, a to počítám, od vašeho narození získával 5 cen, což je neuvěřitelné. Včera jsem na to pracoval, na tom vzorci, doufám, že je to správně. Můžu se vás zeptat, kde se takové ceny uchovávají, jestli máte speciální dům, speciální místnost? No, takhle mám větší obyvák, tak mám dvě plné stěny v obyváku. O které se manželka opravdu musí postarat. Máče, velký respekt. Máte nějaké velmi tolerantní manželku, což vám přejeme. Moc krát děkujeme za rozhovor, můžete si vzít ceny a s dovolením se můžete vrátit na své místo. Děkuju. Podaří se mi fanfára tentokrát, můžeme poprosit o fanfáru. Děkuju. Jsme přesně v polovině předávání cen. Dvě ceny byly předány, dvě nás čekají. Třetí cena bude udělena opět v kategorii sport. Tuto cenu získává pan Milan Kubeš. Pan Milan Kubeš je nominován na tuto cenu za jeho celoživotní působení v oblasti sportu, konkrétně juda, kde působil nejen jako aktivní sportovec, ale také funkcionář a především dlouholetý trenér dačického oddílu juda. Nyní si dovolím zhrnout i pana Kubeše některé jeho hlavní úspěchy. Pan Milan Kubeš se začal věnovat judu během studií v Jihlavě, kde byl mimo jiné závodníkem ligového družstva Jihlavského klubu. Po maturitě se vrátil do Dačic a založil zde v roce 1972 místní oddíl juda, v jehož čele stojí dodnes. Za historii oddílu si tento krásný sport v Dačicích vyzkoušelo více než 1000 cvičenců a dnes má oddíl na 100 členů. Pan Kubeš je držitelem 4. danu, trenérem 2. třídy, rozhodčím a zkušebním komisařem juda. Za svou trenérskou kariéru vychoval mistry i mistryně Československa a České republiky, ale také nové trenéry. Zasloužil se také o vznik tradičních velkých cen žen, dorostenek a žákyň v judu v Dačicích. V roce 2017 proběhne již 38. ročník této soutěže. V období, kdy oddíl juda byl součástí TJ Kohinor Dačice a TJ Centrum Dačice, působil mnoho let ve výboru tělovýchovné jednoty. Od roku 2001 je starostou vzniklé tělocvičné jednoty Sokol Dačice Centrum, jeho součástí je dačické judo dodnes. Až jako symbolická se jeví skutečnost, že právě letos slaví oddíl juda v Dačicích své 45. výročí od svého založení. Pane Kubeši, dovolím si vás požádat, abyste šel pro svou cenu. Vedení města vám opět přidá ceny. To ještě nekončí, ještě máme další dvě ceny. Tak, bylo tady něco v pevném stisku. Pane Kubeši, poprosím opět, jestli budete kousíček za mnou, aby na nás bylo dobře vidět. Opět mám i pro vás připravené tři otázky, nezáludné, nemusíte se ničeho bát. Na tuto cenu jste byl nominován za vaše celoživotní působení u místního oddílu juda. Co vy osobně považujete za to, co se vám nejvíce povedlo, to vaše nej?
Tak jak už tady bylo řečeno, vlastně prošlo tím oddílem více jak tisícovka dětí, z nich někteří teda zůstali a byli vychováni k tomu, aby vedli dál mládež, to znamená tu trenérskou práci. A řekl bych, že jeden z největších úspěchů byl, když naše závodnice vlastně získala, byl to dřívější titul, mistryně sportu. Pro představu toho titulu, co se pro to muselo udělat, tak musela být pětkrát mistryní tehdejšího Československa, musela mít první dan, to je vlastně technický nebo mistrovský stupeň, který je v judu, a musela mít tehdejší mistrovskou výkonnostní třídu. Myslím si, že jako co se týká Dačická, Jindřichohradecka, ale také i Jihočeského kraje, tak titul mistryně sportu jako si myslím, že jako byl velký úspěch tady našeho juda. Určitě to zaslouží potlesk. Děkuji za odpověď. Druhá otázka zní, říká se, že každý judista má některé své oblíbené styly a já jsem se pokoušel dopátrat ten váš oblíbený, nebylo to opravdu nic jednoduchého, přece jenom japonština není úplně mou silnou stránkou. Mám tady nabídku tří stylů a jestli bych vás mohl požádat o ten váš oblíbený a proč. Nyní jsou ty tři styly, respektive techniky. První z nich, Okuri Ashi Harai, určitě všichni ví. Druhá, ta je mnohem známější, Sotomaki Komi. A třetí technika, Ippon Soi Nage. Takže, která prosím byla ta vaše oblíbená, jestli jsem se tady trefil? Zůstaneme u té prostřední, Sotomaki Komi. Je to takový, vlastně judo vzniklo v Japonsku, bylo založeno v minulém století Jigoren Kanem. U nás v republice vlastně v roce 1936 tak byl založen Český svaz juda a všechny vlastně názvy chvatů, povely, které jsou na tom tatami a podobně, tak samozřejmě jsou z japonštiny a pokoušeli se někteří jako to přiblížit tady nám, Čechům, a tak některé jako chvaty byly jaksi přeloženy, když se to takhle dá říct, anebo to, co představují ty chvaty, tak bylo nějakým způsobem znázorněno. Třeba já nevím, Harai Goshi, když to řeknu teda v japonštině, tak je to vlastně jakoby pohyb koštěte. Jo? Takhle se to snažilo přeložit. Takže to Sotomaki Komi, překládalo se to, nebo respektive nazývalo se to jako zátočka nad pažní, takový zase krkolomný název, ale prostě to už bylo těm judistům jako blížší, že jo, než to Sotomaki Komi. Takže asi takhle. Ta zátočka byla takový docela jako, řekl bych, drsnější chvát, ale když se to podařilo, tak to bylo na vítězství. Děkuju. Mám tady nabídku, jestli bych nebyl figurantem. Máme tady ještě jednu cenu vystoupení Leony Machálkové, možná to necháme na příští ročník. Já děkuji za toto lingvistické okénko, pak si to někdy poslechnu ještě jednou rád. A poslední otázka, jak bylo zmíněno, jste držitelem čtvrtého danu, což je o čtyři dany víc, než máme my všichni dohromady. A logicky bys měl každý rozmyslet, jestli s váma projedu křížku nebo ne, nicméně se nabízí otázka. Byl jste někdy musel v civilním životě na svou obranu či obranu vašich blízkých použít chvaty hmaty juda? No, protože si myslím, že s každým se snažím jít za dobrý, tak jako jsem to díky bohu nemusel teda někde použít a je lepší prostě být kamarádský a tohle to nepoužívat, v civilním životě nepoužívat. A na druhou stranu je to i dvouseční. Jo, dneska, když někomu náhodou něco provedete, byť by vás chtěl napadnout, tak jako je to takový, prostě je to dvouseční a já jsem to teda nikdy nemusel použít. Díky bohu, nemusel. Toto rozhovor je to trošičku škoda, bylo by zajímavé nějakou dramatickou zápletku si vyslechnout, nicméně jsem velmi rád, že jste nemusel znalost juda využívat. Pane Kubiši, moc děkuji za rozhovor, můžete si vzít své ceny a vrátit se na své místo, děkuju.
máme před sebou poslední čtvrtou cenu, která bude udělena také v kategorii sport, ale nebude to jednotlivec, bude to sportovní oddíl, který měl v roce 2016 vůbec ty největší úspěchy za svou historii. Sportovní znáci ví, že se nebavíme o fotbalové ani hokejové české reprezentaci, to opravdu ne, tento klub, který nás čeká, tak byl mnohem úspěšnější. Asi všichni tuší, kdo bude tím oceněným. Čtvrtou cenu v kategorii sport získává DM Studio. A samozřejmě jedná se o dačické mažoretky. DM Studio dačických mažoretek bylo na tuto cenu nominováno za sportovní úspěchy v domácích i zahraničních soutěžích, za získání titulu mistryň světa a mistryň Evropy. Také v tomto případě si dovolím uvést několik statistik. Mažoretky právě letos slaví 18 let od svého vzniku, takže víceméně tento rok nabývají plnoletosti, což je taky velmi symbolické. A pod hlavičkou DM Studia Dačice a záštitou domova dětí a mládeže Dačice navštěvuje kroužek cirka 60 mažoretek. Rok 2016 byl pro dačické mažoretky nejúspěšnější v jejich historii. Dá se říci, že to byl rok, kdy se splnili sny malých i velkých mažoretek a jejich trenérek. Se soutěžními choreografiemi reprezentovali Dačice jak v národním, tak v mezinárodním měřítku. Sbírka medailí a úspěchy jsou tak velké, že si dovolím uvést jen ta nejlepší. Skupina dětí, což jsou mažoretky ve věku 4 až 7 let, pod vedením Dany Rychlíkové v choreografii Zuzany Hávové odvezla ze soutěží o májovou korunku Jemnice z Region Cupu Příbram stříbrné medaile. Prosím, potlesk. Skupina kadetek, což jsou děti ve věku 8 až 11 let, pod vedením choreografky Anety Novotné, získali titul první vícemistryně České republiky a titul mistryně světa v disciplíně klasik baton. Juniorky, které mají 12 až 14 let, pod vedením choreografky Zuzany Kuchtové a Soni Novákové si ze slovenského Puchova přivezli titul druhých vícemistryň Evropy a z chorvatské Poreče titul mistryně světa v disciplíně velké formace baton. Aneta Neuwirthová se stala první vícemistryní České republiky v sole junior baton. Duo Adéla Hronová a Natálie Vitoušová obsadili třetí místo na mistrovství České republiky a dosáhli i na třetí světovou příčku. Poslední skupina seniorek, které mají 15 a více let, pod vedením Nikoly Krebsové a Dany Rychlíkové získali titul mistryně České republiky v disciplíně baton klasik. Společně si seniorky odvezly do Dačic titul druhých vícemistryní světa v disciplíně velké formace baton. Stříbrné medaile si z mistrovství České republiky odvezla miniformace baton a bronz z této soutěže duo baton Tereza Baštářová a Zuzana Hávová. DM Studia. Já poprosím vedení města, aby v tomto případě přidali ceny, které si zcela jistě zaslouží. Zástupkyně všech kategorií, které jsem jmenoval, což je samozřejmě výborná zpráva. A ceny byly rozdány. Já poprosím Nikolu Krebsovou, jestli bychom i v tomto případě mohli provést takový krátký, nepřipravený rozhovor samozřejmě. Nikola, na tuto cenu bylo DM Studio nominováno za výjimečné úspěchy.
Můžeš nám všem sdělit, přiblížit, co vše za těmi to úspěchy stojí? Dobrý večer vám všem. Já bych chtěla asi za celý den studiu říct, že za těmi úspěchy stojí hodiny a hodiny tvrdý práce, spousta odříkání a spousta volného času, který obětujeme my jako trenérky, tak děti a rodiny, protože těch tréninků je opravdu hodně, takže ta tvrdá práce asi za tím nejvíc stojí. To si zaslouží určitě potles. Dále bych se chtěl zeptat, jestli bys s nám ostatním obyčejným smrtelníkům mohla říct, jaké to je mít na krku pověšenou zlatou medaili z mistrovství světa. Určitě si to rádi poslechneme, asi si to nezažijeme, tak aspoň abychom věděli, jaké to je. Tak ten pocit je nepopsatelný, je to obrovská euforie v těch prvních vteřinách, vlastně, když nás vyhlásili, tak to je takový absolutní štěstí, vůbec jsme tomu vlastně dlouho nemohli uvěřit a když nám to konečně došlo, tak jsme získali takový ten pocit zadosti učinění, že ta naše tvrdá práce se nějak projevila. Děkuji, to, že tady stojíte, je jasným důkazem, že ta dřina se vyplatila. Zajímá mě, jste mistryněmi světa, mistryněmi Evropy, máte ještě vůbec nějakou motivaci? Máte nějaké cíle, které byste chtěli dosáhnout? Jsem sice laik, to se týká mažeretkového sportu, ale nevím, jestli je tam ještě něco víc. Tak ty cíle určitě jsou, motivace stále je, chceme se stále zdokonalovat v tom, co děláme, protože vždycky je co zlepšovat. Vyhrát mistrovství světa je těžký, ale my říkáme, že obhájit je ještě těžší. Takže letos nás čeká mistrovství světa v jeho Africké republice, v Kavském městě. Takže první náš cíl je aspoň nějakou formací se na toto mistrovství dostat. Bude to těžký, musíme postoupit přes mistrovství Evropy a těšíme se na to, je to naše velká motivace do tohoto roku. Moc krát děkuji za tento rozhovor, ještě jednou velká gratulace od nás všech a můžete se prosím vrátit na svá místa. Děkuji. Nového kolegu hledá dačická firma Federal Mogul Valvetrain. Výrobce sacích a výfukových ventilů do spalovacích motorů nabízí pracovní pozici operátor anebo operátorka ve výrobě. Pokud máte vzdělání technického směru, chtěli byste pracovat v automobilovém průmyslu a nevadí vám třísměnný provoz, můžete v naší firmě počítat s osobními a týmovými prémiemi, příspěvky na stravování, kulturu, sport anebo relaxaci, anebo s dovolenou navíc. Firma taky přispívá
využívá na penzijní připojištění a poskytuje mimořádné prosincové prémie. Operátoři výroby pracují přímo v Dačicích a nástup do zaměstnání je podle dohody. Pokud máte zájem, neváhejte se ozvat na mail marie.zavodská@federalmogul.com nebo na telefon 383 131 330. K 12. říjnu pro vás Dačická televize nachystala novinky, zajímavosti i pozvánky. Dačické zprávy začínají a já vás ráda provedu. Další komunální volby máme za sebou. V následující reportáži vám přineseme nejen výsledky hlasování v Dačicích, ale také stručný rozhovor se starostou Karlem Mackou. K volebním urnám tentokrát v Dačicích dorazilo přes 50% voličů. Nejvíc hlasů získala KDU-ČSL v čele se starostou Karlem Mackou. Strana obsadila 8 mandátů. 4 mandáty získala ODS, o jeden méně má Moravské zemské hnutí a také ANO 2011. KSČM získala mandáty 2. Po jednom pak obsadili Nezávislí, Změna pro Dačice a ČSSD. A teď pro vás máme stručný rozhovor se starostou Dačic Karlem Mackou. Pane starosto, máme za sebou volby, my vám samozřejmě blahopřejeme. A řekněte, co teď bude následovat? Už jsou jednání, nejsou jednání, co teď děláte? Tak já děkuji za gratulaci především. Začínají probíhat jednání. Protože vždycky po volbách je potřeba se podívat, s kým můžeme spolupracovat, s kým naopak třeba se spolupracovat nedá, byť my bychom chtěli oslovit všechny, kdo chtějí pro Dačice pracovat, ale může se stát, že se s některými neshodneme, nebo oni se naopak neshodnou s námi. Takže jednání o podobě budoucí radnice teď začínají. Máte už konkrétnější obrysy, víte, s kým byste chtěli jít do koalice, prozradíte, neprozradíte? Tak my určitě začneme s našimi bývalými nebo tradičními partnery, takže určitě oslovíme ODS, určitě oslovíme nějakým způsobem ANO, ale jak jsem říkal, chceme oslovit postupně všechny a aspoň si říct, jako kdo má představu o fungování města. Nějaké resty z minulého období, které třeba teď se budou řešit, jsou a jaké novinky chystáte pro město, pro místní obyvatele? Tak resty určitě máme, i když bych řekl, že ne úplně naší vinou, ale třeba se nám nepodařilo sehnat dodavatele na rekonstrukci ulice Zalávkami, takže tu chystáme na jaro hned. Pak jsme nesehnali dodavatele přístavby městské knihovny, takže to je další věc, kterou bychom chtěli zrealizovat hned někdy po novém roce nebo v průběhu příštího roku. No a novinky, já si myslím, že budeme teprve hledat shodu na našich programech a na čem se dohodneme, tak chceme zrealizovat. Já myslím, že zatím jsme se vždycky dokázali dohodnout a ta realizace podle toho i vypadá. Jak jednání na radnici dopadne a jaké bude složení nové koalice, bychom se měli dozvědět v průběhu několika dní. Z Dačic Veronika Pohanková a Petra Jahodová. V Dačické nemocnici se už po 9. odehrál den otevřených dveří. Prohlédnout si, co v nemocnici je nového, si přišli jak obyvatelé Dačic, tak i bývalí zaměstnanci. Nemocnice opravila třeba denní místnosti pro personál a pacienti budou mít nové elektricky polohovatelné postele. Nemocničními chodbami zájemce provázela přímo ředitelka nemocnice Miroslava Člubková. Dveře pro veřejnost nemocnice otevírá pravidelně každý rok, už po 9. Kromě jiného mohli lidé vidět prostory a přístroje, na kterých probíhá fyzioterapie. Zúčastnění se také dozvěděli, co je v nemocnici za uplynulý rok nového. Za ten letošní rok jsme opravili denní místnosti na obou dvou stanicích pro naše zaměstnance, to je denní místnosti pro sestřičky a sanitáře, protože oni taky potřebují mít nějaké zázemí na tom oddělení, nejsme jenom pro pacienty. Snažíme se rekonstruovat topné zařízení. Viděli jste sami, že v současné době probíhá stavba dvou místností a sociálního zázemí pro lékaře lékařské pohotovostní služby, aby nemuseli přecházet celý areál. Do konce roku ještě plánuje nemocnice koupit 30 elektricky polohovatelných postelí na rehabilitační oddělení. Spolu se dnem otevřených dveří nemocnice pravidelně pořádá i setkání současných a bývalých zaměstnanců a sešli se i letos. Nejsem z Dačic, ale 15 let jsem tady prožila krásný léta, mladý, bylo to hezky. A po jaké době jste se sem třeba vrátila, co tomu říkáte, jak to vypadá teď ta nemocnice? No,
Jezdím sem tak zhruba jednou do roka a jsem úplně u vytržení. Je to všechno úplně něco nového a připadám si tady jako v cizím. Něco ještě zůstává, něco si pamatuju. S dačickou nemocnicí máme to, že jsme dačičáci, no a prohlídka se nám moc líbila. A znáte to i jako osobně, že sem třeba docházíte na nějakou rehabilitaci, nebo docházel, nebo zatím jenom takhle jako host? Zatím jako host, tak jsem rád. Dačická nemocnice má k dispozici kromě 5 ambulancí, kde je alergologie, rentgen, interna nebo fyzioterapie, také lůžkovou část. Pacientům tu slouží 56 lůžek léčebny dlouhodobě nemocných. Přičemž na 30 lůžkách se specializujeme na zvýšenou rehabilitaci, kdy přijímáme hlavně pacienty po endoprotézách kolení, kyčelních kloubů nebo po velkých politraumatech, po bouračkách a podobně a snažíme se je maximálně rehabilitovat a opět vrátit do běžného života. K tomu ještě nemocnice poskytuje 8 takzvaně sociálních lůžek. Klienty má rehabilitační oddělení ze širokého okolí a o lůžka je velký zájem. Do budoucna nemocnice plánuje zlepšit zázemí i pro lékaře. Pro stabilizaci našich lékařek bychom rádi jeden byt rekonstruovali a do budoucna bychom rádi tu patologickou budovu, vlastně, která nevyhovuje stávajícím parametrům, zbourali a postavili tam, když tak pro ně byt, protože byty nemáme. Pro pacienty má zase nemocnice v plánu postupně vyměnit všechny postele za moderní, pohodlnější, elektricky polohovatelná lůžka. Z Dačic Eliška Čermáková a Petra Jahodová. Obyvatelé Dačic zasednou u kulatého stolu. Setkání pod hlavičkou zdravého města bude tentokrát už ve čtvrtek. Se zástupci radnice i s experty na problematiku bude veřejnost mluvit o problémech sucha, vody a lesů v naší krajině. Já bych chtěla za zdravé město Dačice pozvat všechny občany Dačic i místních částí na tento kulatý stůl podzimní, který se bude konat 18. října od 17 hodin v kulturním domě Beseda a v hlavním sále. Tento kulatý stůl se týká životního prostředí, téma je klimatické změny na Dačicku. Týká se to hlavně sucha, nedostatku vody v Dačicích a okolí a potom kůrovcové kalamity, která nás velmi trápí vlastně vysycháním smrkových lesů nebo jehličnatých lesů. Celou akci bude provázet doktor Jan Pokorný, který je ze společnosti Enky. Je to vlastně ředitel této společnosti Enky Střeboně a tato společnost se zabývá výzkumem v oborech životního prostředí. Dále se tohoto kulatého stolu zúčastní inženýr Kamil Kupec, který nám něco řekne o lesích, o kůrovcové kalamitě. A dále se zúčastní vedení města a potom odborníci z našeho referátu životního prostředí. Takže já doufám, že občané Dačic a místních částí přijdou, protože tato problematika nás zde velice trápí a všichni jsou velmi srdečně za zdravé město zváni. Další tip teď hlavně pro všechny, kteří přemýšlí o vzdělání na místním odborném učilišti zemědělském a služeb. Den otevřených dveří tu veřejnosti představí všechny učňovské obory už v pátek. Rád bych pozval širokou veřejnost, zvláště pak žáky 9. tříd s rodiči na náš tradiční den otevřených dveří, který se bude konat 19. října, je to pátek, a tradičně od 8 do 16 hodin. Při tomto, my mu říkáme velký den otevřených dveří nebo hlavní den otevřených dveří, bude možno zhlédnout zase tradiční výstavy, především výstavu nové zemědělské techniky, dále pak mini autosalon, kde bude letos vystavováno pravděpodobně nejvíce vozů v historii zatím tohoto mini autosalonu. Výstava, tradiční výstava zahrádkářských výpěstků opět proběhne na domově mládeže a samozřejmě tento den bude zaměřen i na to, aby zájemci o budoucí studium u nás mohli získat veškeré informace a proběhnout nebo prohlédnout si za plného provozu celou školu a všechny prostory, kde vlastně probíhá jak teoretická výuka, tak odborný výcvik. Burza středních škol si v Jindřichově Hradci ze svých 20 ročníků vybudovala jméno. Pořádající hospodářská komora musí v posledních letech dokonce odmítat zájemce kvůli kapacitě. Mezi pravidelnými účastníky ale nikdy nechybí střední školy z Dačic. Nabídka zdejších učňovských i maturitních oborů lákala nové studenty v prostorách fakulty managementu ve čtvrtek 4. října.
Bušení do kovadlin přímo před vchodem do fakulty, simulátor kácení stromů nebo kadeřnický koutek a módní přehlídky uvnitř školy. To všechno a mnohem víc čekalo na deváťáky při Jindřichohradecké burze škol. Prezentaci maturitních i učňovských oborů zařídila nejen pro končící ročníky hospodářská komora. Zájemci se hrnuli po celý den. Ten zájem ze strany jak žáků, tak rodičů je poměrně dost velký a musím říct, že zase ten zájem ze strany rodičů díky reklamě a podpory ze strany České hospodářské komory je větší a větší a už i v dopoledních hodinách dnes tady bylo spoustu rodičů, které doprovodili své děti. Výchovní poradci chodí sem s celýma ročníkama, většinou se jedná o deváťáky, kteří již vychází, někdy jsou ty osmé třídy, které vlastně se připravují na to, že příští rok se budou rozhodovat, kam půjdou na jakou školu. V prostorách fakulty managementu nabízí vzdělání tradičně školy z nejširšího okolí. Letos třeba až z Brna nebo ze Znojma. Víc stánků tu mají školy z Vysočiny a z našeho okresu, například z Humpolce nebo Českých Velenic. S nabídkou oborů tu žádný rok nechybí ani obě střední odborné školy z Dačic. Jsou to maturitní obory, mechanik, seřizovač a obchodník a potom učební obory, kadeřník, obráběč, kovu a truhlář. No a tady, když se podíváte, tak si u nás mohou zájemci i vyzkoušet práci na soustruhu, na frézce, pochopitelně v malém provedení. Na ochutnávku tady máme ukázku práce našich žáků, máme tady linecké pečivo a když se ptáte na poháry, tak to jsou vlastně poháry z našich úspěchů, které jsme získali při různých soutěžích a při reprezentaci školy. To byla i celostátní soutěž, kde jsme získali druhé místo v krájení a míchání salátů v minulém školním roce, nebo jsme se zúčastnili soutěží, jako je běh číšníků ve Velkém Meziříčí. Nabízíme dva gastronomické obory, obor kuchař číšník, kde teda ještě se rozděluje na obor kuchař číšník a kuchař a tříletý učební obor cukrářská výroba. Z těch technických oborů nabízíme obor opravář zemědělských strojů, automechanik, opravářské práce, zedník, zemědělec, farmář. Zatímco u některých škol odpovídali na otázky zvědavců učitelé, jinde své obory představovali současní studenti, třeba u všech škol z Jindřichova Hradce. Tady můžete vidět fyzikální jevy, konkrétně jev představující odstředivou sílu nebo fyzikální indukční jevy a otevírají se dvě čtyřleté třídy a jedna osmiletá. My jsme tady zastupujeme střední zdravotnickou školu z Jindřichova Hradce. Odevíráme teďka nový obor praktická sestra, budou teda otevřený dvě třídy po 60 studentech a u nás si tady můžete vyzkoušet resuscitaci nebo nějaké ukázky první pomoci a měříme tady krevní tlak. My jsme střední odborná škola, střední odborné učiliště Jindřichův Hradec. Máme na výběr opravdu mnoho oborů, jak učňovské obory, jako jsou kuchař, číšník, prodavač, elektrikář, zedník, klempíř, nástrojář a i maturitní obory, jako je ekonomika, provoz a informační technologie, což studuju já. Zde na stánku můžete ochutnat lívance od kuchařek, které zde studují, občerstvení, kafe, džus. Burzu škol pořádala hospodářská komora v Jindřichově Hradci letos už po 20. Jubilejní ročník se taky mohl pochlubit rekordní účastí. Dohromady se tu prezentovalo 55 škol a dalších 6 firem, které se školami spolupracují. Studentům nabízí praxe, stipendia a pracovní místa. Z Jindřichova Hradce Petra Jahodová a Ondřej Alexandr, Kronika. Do města Kostky cukru míří hardrockeři Krausberry. Místní je už můžou dobře znát. Pod betonem totiž nevystupují poprvé. Víc teď v pozvánce. Chtěli bychom vás pozvat na koncert kapely Krausberry, kterou založil Martin Kraus v roce 1984. Je to kapela hardrocková a bluesrocková. Hrajou převážně vlastní žánr. Jsou z Prahy a koncert bude 20.10., což je v sobotu, od 20 hodin. Krausberry jsou v Dačicích již po čtvrté, mnozí je určitě znáte z předešlých koncertů, a takže se můžete těšit na kvalitní zábavu. Katolický dům Dačice se připravuje na zimu. Každý, kdo se chce zbavit a nebo naopak získat sezónní oblečení nebo třeba sáňky, lyže nebo brusle, může přijít na burzu spotřebního zboží. Konat se bude už v sobotu. V katolickém domě se 20. října, což je sobota, bude konat již tradiční burza oblečení a spotřebního zboží. Bude probíhat od 9 do 12 hodin.
Budeme se připravovat na zimu, takže snad bude k dostání nějaké zimní oblečení, brusle a sportovní náčiní na zimu. Více informací a rezervaci prodejních míst můžete provést u Marcely Svobodové. Telefon 606 336 470 nebo na e-mailové adrese marcelka1177@seznam.cz. Na všechny se moc těšíme. O 100 let zpátky se vrátí Dačické muzeum a galerie. Založení Československé republiky a vše důležité, co ve městě následovalo, připomene svým návštěvníkům chystaná výstava. Tady je pozvánka na vernisáž. Chtěla bych pozvat návštěvníky na neděli 21. října. Ve 14 hodin budeme mít vernisáž výstavy, kterou jsme věnovali stému výročí založení Československa. A ta výstava není obecného rázu, ale je zaměřena především na Dačice. Chceme přiblížit návštěvníkům, co přineslo to minulé století, to jedno století pro Dačice. A to prostřednictvím dobových fotografií a potom velice bohatého našeho fondu plakátů, které některé budeme vystavovat skutečně poprvé. Takže návštěvník bude mít možnost dostat se do starých Dačic, i těch novějších, a udělat si takové povědomí, jak se ty Dačice změnily, co tu proběhlo za hlavní události, a myslím si, že ty dobové fotografie jsou vždycky takovým hezkým magnetem. Na vernisáži, vernisáž budeme mít tentokrát trošku z jiného ranku, díky tomu, že nám tady zatancují z tančírně slavonické, a to dobové tance prvorepublikové i v dobovém oblečení. Takže všechny ještě jednou zvu na tu neděli 21. října na 14 hodin do muzea. Organizátoři společenských i sportovních zážitků se můžou ještě celý měsíc hlásit na radničním odboru kultury a cestovního ruchu. Tady teď sbírají všechny akce do kulturního kalendáře na příští rok. Brožura neslouží jenom k propagaci. Její příprava pomáhá taky koordinovat termíny jednotlivých událostí. Vždycky na podzim chystá Dačická radnice nový kalendář kulturních, sportovních a společenských akcí. V tištěném materiálu bude místo na všechnu zábavu, kterou v příštím roce pohostí Dačice, anebo místní části města. Nezveřejňujeme tam vlastně už akce, které jsou mimo. Výjimkou může být pouze to, když vlastně spolek, který pochází z Dačic, tu akci pořádá mimo Dačice. Výjimkou další, kterou vlastně můžu zmínit, je tradiční pouť v Kostelní Vydří, i když Kostelní Vydří je samostatná obec, ale ta pouť je tak velká a významná, že se nás tady na to stejně všichni návštěvníci i naši obyvatelé ptají, takže do toho kalendáře akcí tradičně zařazujeme. V brožuře se každoročně sejde na 200 zážitků a vedle městských akcí se tu střídají další události, pořádané soukromníky i neziskovými organizacemi. Kalendář ale neslouží jen jako přehled kulturního vyžití, pomáhá taky koordinovat termíny. Pokud se při té přípravě na opravu sejdou termíny akcí, které kolidují, tak oslovujeme ty pořadatele a hledáme jinou možnost. V minulých letech už se nám tohoto podařilo, takže jsme vlastně měli šanci jakýmsi způsobem skorigovat ty termíny, a právě proto, aby ty diváci se nemuseli rozhodovat, jestli ten jeden den půjdou na tu nebo na druhou akci, ale měli šanci vlastně navštívit všechno, co opravdu chtějí. Publicita v kalendáři je zdarma a kdo o ní stojí, musí nejpozději do 9. listopadu poslat informace o typu akce, její název, datum a místo konání. Všechno na mail kultura@dačice.cz. Kalendář pak nechá město otisknout v nákladu 3,5 tisíce kusů. Vozíme ho sebou na všechny veletrhy cestovního ruchu. V Jihočeském kraji velice dobře funguje výměna propagačních materiálů, takže ten náš kalendář se dostává na infocentra nejen tady v našem blízkém okolí, ale do Třeboně, do Budějovic, do Jindřichova Hradce. Potom vlastně ho máme v elektronické podobě na městském webu, který má tu velkou výhodu, že se dá průběžně aktualizovat, protože ne vždycky se dají dodržet stanovené termíny. Prostě přichází různé situace, že pořadatelé musí měnit nebo aktualizovat ty termíny, takže ten kalendář akcí na webu je pro tohleto velice šikovný. Kalendář vydává město vždycky na začátku nového roku. K dostání je zdarma na místním íčku a obyvatelé jej objeví i otištěný v lednovém a v únorovém čísle Dačického zpravodaje. Z Dačic Petra Jahodová a Ondřej Alexandr Kronika. Pro dnes je to vše. Mějte vydařenou i druhou půlku měsíce a já se budu těšit na viděnou opět někdy příště.
Sebastiane, řekli jsme do pokoje ne. Vlastně ani nevím, jak se sem dostal. Kde je ten třetí? Sebastiane, přijdeš pozdě do školy. Cezarovu chalupu znáš? Ukážu vám cestu. Podíval jste se Josefovi do očí. V jeho pohledu je prázdno a smrt. Byl to šok, hledal jsem ji celý 4 roky. Máte nějaký důkaz? Vždyť mě poznala. Byla šla za tím, kdo jí má rád. Taky tu jsou štěňata. Bella! Už v říjnu. Je to moje chyba, jsem už starý. Ne, to já jsem ještě malý. My to tak nenecháme. Je na čase vyjet. Přijďte se podívat. Jdeme do Molin. Tam nás nikdo hledat nebude. Vydrž, Bello! Na poslední kapitolu. Jestli moje Fena zmizela, tak skončíš na dně Rokle. Dobrodružství Belly a Sebastiana. Sebastiane! Slíbil jsem, že je ochráním. Pěkně si ty prcky užij. Zabijej. Bella a Sebastian 3. Přátelé navždy. Bella vaše není, ani nebude. Opravdu? V kinech od 4. října. Jsem Eddie Brock. Jsem reportér. Vždycky strčím nos do něčeho, čeho si úřady nemusí všimnout. Kárnul jsem na něco fakt hnusného. A taky jsem byl... Eddie. Kdo to řek? Unesen. Rozhlédněte se po světě. Co vidíte? Planetu na pokraji kolapsu. Lidské bytosti jsou zbytné. Ale spojení člověka a symbiontu, to je nová rasa, nový druh. Vyšší forma života. Co ode mě chceš? To zjistíš. Omlouvám se ti. Nemůžeme jen tak ubližovat lidem. Pohlédni mi do očí, Eddie. Já myslím, že si můžeme dělat, co se nám zachce. Souhlasíš s tím? Oči, plíce, slinivka, takových dobrot, tak málo času. Letos uvidíte. Taková moc není úplně na věc. Nemáš tušení, jaký mi nahání strach? Eddie, spolupracuj. A možná přežiješ. To není dobrý nápad, věřte mi. Svět má dost superhrdinů. Vědecký pokrok si vždy žádá oběti. Venom. Sežereme ti obě ruce i obě nohy. Prosím. A potom ti z hlavy uhryzneme ksicht.
Budeš jen bez ruka, bez noha, věc bez tváře, víš? Co se válí po ulici jako lejno ve větru. Co si k čertu zač? My jsme Venom. No, něco jsem chyt. Jo. Tak dobrou. Již brzy v IMAX 3D. Už za týden převezmou dva občané Dačic slavnostní cenu města za rok 2018. Nominace z řad občanů prošly rukama radních i zastupitelů. A letos se město rozhodlo vyznamenat spisovatele Vítězslava Jindru v kategorii kultury. Autor 4 knih si cenu zasloužil hlavně za přínos v oblasti regionální literatury. Druhá cena míří do kategorie sportu a převezme ji Ladislav Říha za životní trenérskou činnost, ale i za předsedání tělovýchovné jednoty v Dačicích. Ceny města Dačice poputují mezi občany letos už po šesté. A než budete moci na obrazovkách vidět to letošní předávání, můžeme si teď společně připomenout osobnosti, které cenu dostali loni. Za práci s mládeží to byl trenér juda Milan Kubeš a děkovalo se taky světově oceněnému kinologovi Martinu Kislingovi. Cenu dostal ještě Zdeněk Kulík za napsání knihy Dějiny dolních Němčic a kolektivně se ocenění dočkaly i dačické mažoretky, které si v Chorvatsku urvaly titul mistryň světa. Slavnostní momenty z minulého roku se na obrazovky dačické televize vrací zrovna teď a já vám přeji pěknou podívanou. Dámy a pánové, máme před sebou první cenu. Ta bude udělena v kategorii kultura. V této kategorii získává cenu pan Zdeněk Kulík. Ale my se s tím určitě poradíme. Na splátek vás určitě posílat nebudu. Na tuto cenu byl pan Kulík nominován za přípravu, zpracování podkladu a sepsání knihy Dějiny dolních Němčic. A to, dámy a pánové, bez nároku na jakýkoliv honorář. Tak, nyní bych poprosil vedení města, aby předali ceny panu Kulíkovi. Máme tady nádhernou skleněnou kostku cukru. Tak a ještě nezbytná kytička od pana místostarosty. Tak děkuji za udělení cen, já se vrátím na své místo. A pane Kulíku, jestli vás můžu požádat, že bychom tady absolvovali takový krátký rozhovor. Když tak pojďte trošičku za mnou, abyste byli dobře vidět, děkuju. Tuto cenu získáváte za přípravu, zpracování podkladu a sepsání knihy Dějiny dolních Němčic bez nároku na honorář. Mě zajímá, jak se člověk vůbec dostane k tomu, že se rozhodne napsat knihu. Já osobně, když nevím, co mám dělat, tak si dám skleničku vína, ale rozhodně to není v té fázi, že bych psal knihu, takže jestli mi to prosím můžete vysvětlit? Tak to nebylo záležitostí okamžitého rozhodnutí. V podstatě kniha Dějiny dolních Němčic patří do žánru naučné literatury, je to o historii, a tomu předcházelo dlouhá léta bádání, nebo velký čas strávený v okresním archivu, v Třeboni, v oblastním archivu, dokonce v Ústavu pro studium totalitních režimů v Praze. A pokud člověk prostě pozbírá tyto informace, tyto dokumenty, tak je potom otázkou, je nějakým chronologickým způsobem
uspořádat. No a co lepšího, jak kniha je. Já si myslím, že ještě nikdo v historii nic lepšího nevymyslel. I kroniky, všechno je zapsáno v knihách. Pak nachází druhá etapa, prostě najít důvod, proč tu knihu vůbec vydat. Já bych použil kriminalistickou terminologii motiv. Prostě, no, takže ten motiv jsem našel v tom, že v druhé polovině 20. století v tom běhu času prostě zapomínáme často na svou historii, málo si připomínáme, není výjimkou, že ta nejmladší generace nezná ani místo narození a působení svých rodičů. A potom tady budu opakovat to známé kliše, že národ, který nezná a nepřipomíná si svou minulost a historii, je určen k záhubě, zničení. A to samé platí o tom společenství obce. Takže to byl ten druhý motiv. A třetí takový signál je ten čas, správný okamžik, kdy tu knihu vydat. A ten čas nadešel u příležitosti 650 let výročí první písemné zmínky o obci Dolní Němčice, takže jsem se nabídl místním spolkům, že jako dar spoluobčanům bývalým, dneska jsem dačičák, takže všem přátelům obce Dolní Němčice tuto knihu zpracuji a připravím k vydání bez nároku na jakýkoliv honorář. Jednou jedinou podmínkou mojí bylo, že každá domácnost a každý rodák tu knihu dostane zadarmo. Takže tímto děkuji městu Dačice, který se výrazně podílelo prostě na zafinancování nákladu k vydání knihy a to se podařilo. Takže zároveň je to takové mé poděkování rodné obci za krásné dětství a přátelům za dlouholeté přátelství, které tam trvale udržují. Jsem členem SDA Němčice a Němčice jsou moji, dokonce spousta známých je přesvědčena, že bydlím v Němčicích, že nebydlím v Dačicích. Takže děkuji. Kolíku, já moc děkuju za tuto vyčerpávající odpověď a popravdě už se vůbec nedivím, že píšete knihy, protože to bylo jste na první dobrou, jak se říká, tak vyčerpávající, že opravdu se nedivím a těším se na další díl. A v tuto chvíli tady máme zcela náhodou vaši knihu. Já bych poprosil svou asistentku, jestli by za náma mohla s knihou přijít a my bychom vás rádi požádali o věnování a váš podpis do této knihy, jestli to je možné. Knihu, aby to věnování bylo takové, jak má být. Tomu se říká zmizet po anglicku. Tak ne, opravdu je tady. Jestli ho nevidíte, pan Kulík je tady pořád mezi námi. A to věnování bude krásné. A dlouhé. Ještě jednou moc krát děkuju, protože že se podaří, můžete se vzít své ceny a děkuji za rozhovor a můžete se vrátit na své místo. Moc krát děkuji. Přítomný omluvil, že jsem jim zabral více času, ale o mě se standardně hovoří, že bývám dlouhej. Mám v kapce tři záchranný brzdy, ale mluvím se mi. Děkuji. Podaří se nám ještě fanfáru. Poprosím zvukaře, jestli by tam nešlo ještě dodatečně zařadit fanfára, protože ta první to byla ještě druhá fanfára pro pana Kulíka. A my se dostáváme k udělení druhé ceny a ta bude udělena v kategorii sport. Dámy a pánové, cenu města Dačice za rok 2016 v kategorii sport
získává pan Martin Kizlík. Já vás poprosím, jestli byste ještě zůstal na svém místě chviličku. Já vás pak ještě prosím, že jste na svém místě, já si vás pak určitě zavolám, děkuju. Na tuto cenu byl pan Kizlík nominován za dosažení výjimečných úspěchů ve sportovní kinologii, dále za získání titulů na domácích i mezinárodních soutěžích, členství v kinologickém sdružení TART, Policie České republiky za výcvik služebních psů. Nyní mi dovolte, abych vyjmenoval aspoň některé hlavní úspěchy pana Kizlinka. V kategorii sportovní kinologie dosáhl pan Kizlink mnoha výborných výsledků a ocenění jak v České republice, tak i v mezinárodních soutěžích. Od 15 let se pan Kizlink věnoval výcviku psů v Dačickém kinologickém svazu, na vojně působil jako psovod. Reprezentoval nejen rodné město Dačice, ale i Českou republiku. Účastnil se mezinárodních mistrovství České republiky, Slovenska a mistrovství světa ve Švýcarsku. Pan Kizlink s úspěchem cvičí služební obranářské psy pro policii České republiky, vězeňskou službu, celní správu a také pro armádu České republiky. Dvakrát byl vyhlášen psovodem desetiletí a má vyznamenání za zásluhy. Několik let má pan Kizlink také svou chovnou stanici německých ovčáků. Za 35 let působení v kinologii získal pan Kizlink přes 250 pohárů, diplomů a několik desítek vrcholových zkoušek z výkonu. Tato nominace je shodou okolností navržena u příležitosti životního jubilea 50 let pana Kizlinka. A teďka ještě v krátkosti ceny. Pan Kizlink získal za svou bohatou kariéru následující ocenění. Stal se 6x mistrem České republiky SAS Tart CZ, 6x se stal mezinárodním mistrem služebních psů a 5x mistrem velké ceny obranářů. Pane Kizlinku, teď přišla vaše chvíle, pojďte prosím za mnou. Ceny jsou to velké, těžké. Tak, ceny máme předány a pane Kizlinku, já si vás opět dovolím požádat o rozhovor, když tak pojďte trošičku za mnou. Máte za sebou velké úspěchy ve sportovní kinologii, můžete nám prosím přiblížit, o čem tento obor je a čeho se z těch úspěchů, které jste dostal, kterých jste dosáhli, vůbec nejvíc ceníte? No tak cením se těch úspěchů, hlavně kam jsem to vlastně dotáhl, jo? Že jsem se k tomu musel vlastně popracovat, jako každý psovod, když chce jít někam na vrchol, tak opravdu musí dělat pro to všechno. Cvičil jsem ve dne i v noci, protože tato zahrnuje i služební kinologii, která se provádí i v noci, ten výcvik. Jo? Takže se musí trénovat ve dne i v noci. Chtěl bych poděkovat za to i rodině, která to se mnou vydržela. No. No a nevím, všechny úspěchy, co jsem vlastně dosáhl, tak to bylo vše. Určitě. Děkuju za tu odpověď. Další otázka. Z mého pohledu se věnujete poměrně nebezpečnému koníčku. A co vím, tak se říkává, že každý pejsek, no pes, jednou za svůj život vyzkouší pánička, kdože je tam tím správným pánem, kdože je tím ucel smečky. Zajímalo by mě, jestli to i na vás vaši pejsci zkouší a případně, jestli se vám, nedej bože, něco nestalo při výcviku psů. No tak většinou každý pejsek to vyzkouší, jo, když přichází pubertě do toho roku, tak každý pes většinou chce vládnout tomu psovodovi, takže tam to člověk nesmí dovolit, takže myslím si, že každý pejsek to jednou zkusí tohle, jo, a záleží na psovodovi, jak se s tím vyrovná. Dobře, děkuji za odpověď. A poslední, třetí otázka, ta vaše sbírka medailí je neuvěřitelná. Těžkým matematickým vzorcem jsem vypočítal, že jste víceméně každý rok, a to počítám, od vašeho narození získával 5 cen, což je neuvěřitelné. Včera jsem na to pracoval, na tom vzorci, doufám, že je to správně.
Můžu se vás zeptat, kde se takové ceny uchovávají, jestli máte speciální dům, speciální místnost? No, takhle mám větší obyvák, tak mám dvě plné stěny v obyváku, no. O které se manželka opravdu musí postarat. Mači, velký respekt. Máte nějaké velmi tolerantní manželku, což vám přejeme. Moc krát děkujeme za rozhovor, můžete si vzít ceny a s dovolením se můžete vrátit na své místo. Děkuju. Tak, podaří se mi fanfára tentokrát. Můžeme poprosit o fanfáru. Děkuju. Jsme přesně v polovině předávání cen. Dvě ceny byly předány, dvě nás čekají. Třetí cena bude udělena opět v kategorii sport. Tuto cenu získává pan Milan Kubeš. Pan Milan Kubeš je nominován na tuto cenu za jeho celoživotní působení v oblasti sportu, konkrétně juda, kde působil nejen jako aktivní sportovec, ale také funkcionář a především dlouholetý trenér dačického oddílu juda. Nyní si dovolím zhrnout i pana Kubeše některé jeho hlavní úspěchy. Pan Milan Kubeš se začal věnovat judu během studií v Jihlavě, kde byl mimo jiné závodníkem ligového družstva Jihlavského klubu. Po maturitě se vrátil do Dačic a založil zde v roce 1972 místní oddíl juda, v jehož čele stojí dodnes. Za historii oddílu si tento krásný sport v Dačicích vyzkoušelo více než 1000 cvičenců a dnes má oddíl na 100 členů. Pan Kubeš je držitelem 4. danu, trenérem 2. třídy, rozhodčím a zkušebním komisařem juda. Za svou trenérskou kariéru vychoval mistry i mistryně Československa a České republiky, ale také nové trenéry. Zasloužil se také o vznik tradičních velkých cen žen, dorostenek a žákyň v judu v Dačicích. V roce 2017 proběhne již 38. ročník této soutěže. V období, kdy oddíl juda byl součástí TJ Kohinor Dačice a TJ Centrum Dačice, působil mnoho let ve výboru tělovýchovné jednoty. Od roku 2001 je starostou vzniklé tělocvičné jednoty Sokol Dačice Centrum, jehož součástí je dačické judo dodnes. Až jako symbolická se jeví skutečnost, že právě letos slaví oddíl juda v Dačicích své 45. výročí od svého založení. Pane Kubeši, dovolím si vás požádat, abyste šel pro svou cenu. Vedení města vám opět přidá ceny. To ještě nekončí, ještě máme další dvě ceny. Tak, bylo tady něco v pevném stisku. Pane Kubeši, poprosím opět, jestli budete kousíček za mnou, aby nás bylo dobře vidět. Opět mám i pro vás připravené tři otázky, nezáludné, nemusíte se ničeho bát. Na tuto cenu jste byl nominován za vaše celoživotní působení u místního oddílu juda. Co vy osobně považujete za to, co se vám nejvíce povedlo, to vaše nej? Tak jak už tady bylo řečeno, vlastně prošlo tím oddílem více jak tisícovka dětí. Z nich někteří teda zůstali a byli vychováni k tomu, aby vedli dál mládež, to znamená tu trenérskou práci. A řekl bych, že jeden z největších úspěchů byl, když naše závodnice vlastně získala, byl to dřívější titul mistryně sportu. Pro představu toho titulu, co se pro to muselo udělat, tak musela být pětkrát mistryní tehdejšího Československa, musela mít první dan, to je vlastně technický nebo mistrovský stupeň, který je v judu, a musela mít tehdejší mistrovskou výkonnostní třídu. Myslím si, že jako, co se týká Dačická, Jindřichohradecká, ale také i Jihočeského kraje, tak titul mistryně sportu jako, no, si myslím, že jako byl velký úspěch tady našeho juda. Určitě to zaslouží potlesk.
Děkuji za odpověď. Druhá otázka zní, říká se, že každý judista má některé své oblíbené styly a já jsem se pokoušel dopátrat ten váš oblíbený, nebylo to opravdu nic jednoduchého, přece jenom japonština není úplně mou silnou stránkou. Mám tady nabídku tří stylů a jestli bych vás mohl požádat o ten váš oblíbený a proč. Nyní jsou ty tři styly, respektive techniky. První z nich, Okuri Ashi Harai, určitě všichni ví. Druhá, ta je mnohem známější, Sotomaki Komi. A třetí technika, Ippon Soi Nage. Takže, která prosím byla ta vaše oblíbená, jestli jsem se tady trefil? Zůstaneme u té prostřední, Sotomaki Komi. Je to takový, vlastně judo vzniklo v Japonsku. Bylo založeno v minulém století Jigoren Kanem. U nás v republice vlastně v roce 1936 tak byl založen Český svaz juda a všechny vlastně názvy chvatů, povely, které jsou na tom tatami a podobně, tak samozřejmě jsou z japonštiny a pokoušeli se někteří jako to přiblížit, tady mám Čechům, a tak některé jako chvaty byly jaksi přeloženy, když se to takhle dá říct, anebo to, co představují ty chvaty, tak bylo nějakým způsobem znázorněno. Třeba já nevím, Harai Goshi, když to řeknu teda v japonštině, tak je to vlastně jakoby pohyb koštěte. Jo? Takhle se to snažilo přeložit. Takže to Sotomaki Komi, překládalo se to, nebo respektive nazývalo se to jako zátočka nadpažní, je to takový zase krkolomnej název, ale prostě to už bylo těm judistům jako blížší, že jo, než to Sotomaki Komi. Takže asi takhle. Ta zátočka byla takový docela jako, řekl bych, drsnější chvát, ale když se to podařilo, tak to bylo na vítězství. Děkuju. Určitě. Mám tady nabídku, jestli bych nebyl figurantem. Máme tady ještě jednu cenu vystoupení Leony Machálkové, možná to necháme na příští ročník. Já děkuji za toto lingvistické okénko, pak si to někdy poslechnu ještě jednou rád. A poslední otázka. Jak bylo zmíněno, jste držitelem čtvrtého danu, což je o čtyři dany víc, než máme my všichni dohromady. A logicky by si měl každý rozmyslet, jestli s vámi projde do křížku nebo ne. Nicméně se nabízí otázka. Byl jste někdy musel v civilním životě na svou obranu či obranu vašich blízkých použít chvaty hmaty juda? No, protože si myslím, že s každým se snažím jít za dobrý, tak jako jsem to díky bohu nemusel teda nikdy použít a je lepší prostě být kamarádský a tohle to nepoužívat, v civilní životě nepoužívat. A na druhou stranu je to i dvouseční. Jo, dneska, když někomu náhodou něco provedete, byť by vás chtěl napadnout, tak jako je to takový. Prostě je to dvouseční a já jsem to teda nikdy nemusel použít. Díky bohu, nemusel. Toto rozhovor je to trošičku škoda, bylo by zajímavé nějakou dramatickou zápletku si vyslechnout, nicméně jsem velmi rád, že jste nemusel znalost juda využívat. Pane Kubiši, moc děkuji za rozhovor, můžete si vzít své ceny a vrátit se na své místo, děkuju. Před sebou poslední čtvrtou cenu, která bude udělena také v kategorii sport, ale nebude to jednotlivec. Bude to sportovní oddíl, který měl v roce 2016 vůbec ty největší úspěchy za svou historii. Sportovní znáci ví, že se nebavíme o fotbalové ani hokejové české reprezentaci, to opravdu ne. Tento klub, který nás čeká, tak byl mnohem úspěšnější. Asi všichni tuší, kdo bude tím oceněným. Čtvrtou cenu v kategorii sport získává DM Studio. A samozřejmě jedná se o dačické mažoletky. DM Studio dačických mažoletek bylo na tuto cenu nominováno za sportovní úspěchy v domácích i zahraničních soutěžích, za získání titulu mistryň světa a mistryň Evropy.
Také v tomto případě si dovolím uvést několik statistik. Mažoretky právě letos slaví 18 let od svého vzniku, takže víceméně tento rok nabývají plnoletosti, což je taky velmi symbolické. A pod hlavičkou DM Studia Dačice a záštitou Domova dětí a mládeže Dačice navštěvuje kroužek cirka 60 mažoretek. Rok 2016 byl pro dačické mažoretky nejúspěšnější v jejich historii. Dá se říci, že to byl rok, kdy se splnili sny malých i velkých mažoretek a jejich trenérek. Se soutěžními choreografiemi reprezentovali Dačice jak v národním, tak v mezinárodním měřítku. Sbírka medailí a úspěchy jsou tak velké, že si dovolím uvést jen ta nejlepší. Skupina dětí, což jsou mažoretky ve věku 4 až 7 let, pod vedením Dany Rychlíkové v choreografii Zuzany Hávové, odvezla ze soutěží o majovou korunku Jemnice z Region Cupu Příbram stříbrné medaile. Prosím, potlesk. Skupina kadetek, což jsou děti ve věku 8 až 11 let, pod vedením choreografky Anety Novotné, získali titul první vícemistrně České republiky a titul mistrně světa v disciplíně klasik baton. Juniorky, které mají 12 až 14 let, pod vedením choreografky Zuzany Kuchtové a Soni Novákové si ze slovenského Puchova přivezli titul druhých vícemistrní Evropy a z chorvatské Poreče titul mistrně světa v disciplíně velké formace baton. Aneta Neuwirthová se stala první vícemistrní České republiky v sole junior baton. Duo Adéla Hronová a Natálie Vitoušová obsadili třetí místo na mistrovství České republiky a dosáhli i na třetí světovou příčku. Poslední skupina seniorek, které mají 15 a více let, pod vedením Nikoly Krebsové a Dany Rychlíkové získali titul mistryně České republiky v disciplíně baton klasik. Společně se seniorky odvezly do Dačic titul druhých vícemistryní světa v disciplíně velké formace baton. Stříbrné medaile si z mistrovství České republiky odvezla miniformace baton a bronz z této soutěže duo baton Tereza Baštářová a Zuzana Hávová. Studia. Já poprosím vedení města, aby v tomto případě přidali ceny, které si zcela jistě zaslouží. Zástupkyně všech kategorií, které jsem jmenoval, což je samozřejmě výborná zpráva. A ceny byly rozdány. Já poprosím Nikolu Krebsovou, jestli bychom i v tomto případě mohli provést takový krátký, nepřipravený rozhovor samozřejmě. Nikola, na tuto cenu bylo DM Studio nominováno za výjimečné úspěchy. Můžeš nám všem sdělit, přiblížit, co vše za těmi to úspěchy stojí? Dobrý večer vám všem. Já bych chtěla asi za celý DM Studio říct, že za těmi úspěchy stojí hodiny a hodiny tvrdý práce, spousta odříkání a spousta volného času, který obětujeme my jako trenérky, tak děti a rodiny, protože těch tréninků je opravdu hodně, takže ta tvrdá práce asi za tím nejvíc stojí. To si zaslouží určitě potles. Dále bych se chtěl zeptat, jestli bys s nám ostatním obyčejným smrtelníkům mohla říct, jaké to je mít na krku pověšenou zlatou medaili z mistrovství světa. Určitě si to rádi poslechneme, asi si to nezažijeme, tak aspoň abychom věděli, jaké to je. Tak ten pocit je nepopsatelný, je to obrovská euforie v těch prvních vteřinách, vlastně, když nás vyhlásili, tak to je takový absolutní štěstí, vůbec jsme tomu vlastně dlouho nemohli uvěřit a když nám to konečně došlo, tak jsme získali takový ten pocit zadosti učinění,
že ta naše tvrdá práce se nějak projevila. To, že tady stojíte, je jasným důkazem, že ta dřina se vyplatila. Zajímá mě, jste mistryněmi světa, mistryněmi Evropy. Máte ještě vůbec nějakou motivaci? Máte nějaké cíle, které byste chtěli dosáhnout? Jsem sice laik, co se týká mažeretkového sportu, ale nevím, jestli je tam ještě něco víc. Tak ty cíle určitě jsou, motivace stále je, chceme se stále zdokonalovat v tom, co děláme, protože vždycky je co zlepšovat. Vyhrát mistrovství světa je těžký, ale my říkáme, že obhájit je ještě těžší. Takže letos nás čeká mistrovství světa v jeho Africké republice, v Kavském městě. Takže první náš cíl je aspoň s nějakou formací se na toto mistrovství dostat. Bude to těžký, musíme postoupit přes mistrovství Evropy. A těšíme se na to, je to naše velká motivace do tohoto roku. Moc krát děkuji za tento rozhovor, ještě jednou velká gratulace od nás všech a můžete se prosím vrátit na svá místa. Děkuji. Nového kolegu hledá dačická firma Federal Mogul Valvetrain. Výrobce sacích a výfukových ventilů do spalovacích motorů nabízí pracovní pozici operátor anebo operátorka ve výrobě. Pokud máte vzdělání technického směru, chtěli byste pracovat v automobilovém průmyslu a nevadí vám třísměnný provoz, můžete v naší firmě počítat s osobními a týmovými prémiemi, příspěvky na stravování, kulturu, sport anebo relaxaci, anebo s dovolenou navíc. Firma taky přispívá na penzijní připojištění a poskytuje mimořádné prosincové prémie. Operátoři výroby pracují přímo v Dačicích a nástup do zaměstnání je podle dohody. Pokud máte zájem, neváhejte se ozvat na mail marie.zavodská@federalmogul.com nebo na telefon 383 131 330.